Město Cheb chystá rozsáhlou rekonstrukci panelového domu v Dragonské 12, kde sídlí mimo jiné některé sociální služby a ordinace lékařů. Podle podmínek výběrového řízení se zde mají v několika patrech obnovit malometrážní byty. Je to poměrně velká investiční akce, kde máme pro rok 2022 a 2023 v rozpočtu na to vyčleněno 20 milionů korun, včetně DPH. Předpokládáme, že toho zhotovitele budeme znát do konce června, aby se potom v letních měsících mohly rozeběhnout práce na celém tom objektu. V zásadě se dotknou všech těch 7 patér. Dole by mělo být technické podlaží, v tom prvním nadzemní podlaží. Ve druhém nadzemní podlaží už v současné době je tedy ta sociální služba Mája, takže tam ty stavební zásahy budou relativně nejmenší. Ve třetím podlaží bude zázemí pro sociální službu. A ve čtvrtém, pátém a sedmém podlaží by mělo být zřízeno 24 nových malometrážních bytů 1 plus 1. V šestém podlaží jsou 2 lékařské ordinace. To znamená, předpokládáme, že ty práce budou poměrně trvat relativně dlouho, téměř celý kalendářní rok. To znamená, v případě, že tedy začnou v letních měsících, tak by celé toto mělo být hotovo do 30.6.2023. Objekt v Dragonské ulici převzalo město od Karlovarského kraje, který zde provozoval dům pro seniory.